Takže dobrý den, ještě jednou jmenuji se Markéta Dolejší a měla jsem na starost lokální plánování v Chomutově. A situace v Chomutově byla trošku jiná než v Táboře. Nevznikla zde žádná nová pracovní skupina, protože zde již bylo pracovních skupin mnoho a účastníci a účastnice byly přetížení. Vlastně se opakovali pořád stejní lidé, kteří se aktivně účastnili těchto pracovních skupin, takže jsem navázala práci zejména individuálně a nejvíce s paní vedoucí odboru školství, která mi v tomto byla oporou a hodně mi pomáhala, ale samozřejmě spolupráce byla dobrá i s ředitelkou mateřské školy, což je příspěvková organizace města, s finanční manažerkou města a později vlastně i s některými zastupiteli. Má práce vycházela ze základních principů toho, že opatření, která jsem se snažila vytvořit, měla být lidská, měla být jednoduchá a realizovatelná, pokud možno finančně nenáročná, ale taky účelná, tak aby vlastně nebyl vytvořen další papír, který nic nezmění, ale aby ta opatření mohla posunout situaci dětí někam dál směrem k lepší budoucnosti. Výchozí stav úvodem pro ty, co nevědí, Chomutov je statutárním městem v Ústeckém kraji, má necelých 50 tisíc obyvatel a je obcí s rozšířenou působností, která má pod sebou dalších 24 obcí. V současné situaci disponuje odborem školství, který má 5 zaměstnanců a velice aktivní paní vedoucí. Od roku 1990 odbor školství si eviduje populační křivku dětí, které se rodí v Chomutově s trvalým bydlištěm. Zde jen pro příklad, jaké možnosti předškolního vzdělávání se v Chomutově v době mé činnosti nacházely. Byla to zejména mateřská škola Chomutov, již zmíněná příspěvková organizace, která v současné době organizuje činnost 13 mateřských škol, dále základní škola speciální a mateřská škola Palachova. Při základní škole a mateřské škole 17. listopadu fungují 3 přípravné třídy a dále po jedné přípravné třídě na základní škole Zahradní a základní škole Písečné. V Chomutově máme také soukromé mateřské školy, je to soukromá mateřská škola Duhová cesta a Montessori rodinná a mateřská škola. Na poslední místo jsem také uvedla náš předškolní klub, který je v Chomutově jediný zaměřený touto činností. Na úplný úvod jsem si kladla otázku, kolik vlastně je dětí, kterých se tato činnost naše, zejména v předškolním klubu a mateřských školách týká, kdo do nich nechodí. A zjistila jsem, že toto číslo nikdo nezná, že nikdo nemá ani nějaký odhad vlastně toho, kolika dětí by se to mohlo týkat. A sama jsem si kladla otázku, jak k tomuto číslu vlastně co nejjednodušeji dospět. Na konci roku 2013 jsem se pokusila o kvalifikovaný odhad a zjistit vlastně pro odbor školství, kolik těchto dětí je. Je to poměrně jednoduchý, ať to může působit složitě. Vycházela jsem z toho, že odbor školství by si měl sbírat vlastně aktuální naplněnost zařízení poskytující předškolní vzdělávání, což do určité míry už dělal. Získává si pravidelně informace o naplněnosti mateřských škol a základních škol. Tyto informace nezasílaly pouze soukromé školy. Takže toto jsem doporučila doplnit. Dále jsem to doplnila o informace naplněnosti našeho předškolního klubu a zjistila jsem si z Českého statistického úřadu, kolik dětí se vlastně narodilo v rozmezí roku, v té době to bylo, teď se musím doplnit. 2007 až 2010 byly to děti, které v té dobu které se vlastně vyskytovaly v rozmezí 3 až 6 let. A chtěla jsem zjistit vlastně, kolik z nich dochází do nějakého předškolního vzdělávání. Musela jsem zohlednit taky množství dětí, které v té době byly 6 leté, ale už navštěvovaly první třídy, takže ty se od toho museli vlastně odečíst a dále děti, které byly mladší 3 let a navštěvovaly mateřské školy.
Tímto jsem vlastně dospěla k tomu, kolik dětí se nachází v Chomutově, nebo nacházelo v této době v roku listopadu 2013 a nenavštěvují žádné předškolní vzdělávání. I když jsem zohlednila migraci a to, že některé děti jsou vlastně vzdělávány doma, tak jsem dospěla přibližně k 300 dětem, což je vlastně na necelé 50-tisícové město poměrně velká částka. A teď už se dostanu pokud možno rychle ke konkrétním doporučením pro předškolní vzdělávání. Jak již říkal Honza Černý, ten základ vlastně je stejný, ale vždycky šitý na míru danému městu a možnostem, které v něm jsou. Zde vám představím vlastně mé navrhované cílové stavy k jednotlivým opatřením, takže to neznamená, že tak na tom v Chomutově už jsme, ale je to můj návrh, jak by bylo dobré, kdyby jsme na tom tak byli. K systémové komunikaci, jak už jsem zmínila, v Chomutově existuje velké množství pracovních skupin. Chytila jsem se jedné z nich, která spadá pod takzvané chomutovské partnerství. Je to vlastně platforma setkávání několika pracovních skupin, které vznikly po odchodu agentury z města. Konkrétně jsem se zaměřila na pracovní skupinu vzdělanost a navrhla několik drobných praktických doporučení. Například takové, aby se do činnosti této skupiny zapojili také zástupci mateřských škol, kteří tam do té doby nechodili, aby se vyskytla určitá pravidelnost setkávání, protože do té doby byla dost nárazová, a aby se samotní členové a členky účastnili na tom programu toho jednání, aby to nebylo jenom takové prostě prázdné povídání a vyhodnocování si některých věcí, ale aby opravdu ten program byl prospěšný a nebyl to ztracený čas. Sběr dat pouze doplním, vycházel z mého vlastně kvalifikovaného odhadu, který jsem předala na odbor školství a posléze vlastně doporučila, aby odbor školství tato data získával sám a alespoň jednou za rok si tak vypracovával představu o tom, kolik dětí nezapojených do předškolního vzdělávání v Chomutově máme. A nezůstával pouze o tom, že tyto data má, ale dále s těma daty pracoval, například tak, aby srovnával vlastně vývoj tohoto trendu a využil ho k tomu, aby ve spolupráci například odboru školství, neziskových organizací, odboru sociálních věcí a dalších aktérů jsme pracovali na tom, aby počet těchto dětí se snižoval. Velice významným opatřením jsem považovala spolupráci rodičů a dětí, jednak s odborem školství, ale také se samotnými mateřskými školami, se základními školami, s neziskovými organizacemi a také to, aby tato spolupráce byla systémová, protože spoustu věcí se děje, ale děje se to izolovaně, ne vždycky je to prostě systémově propojeno, což je škoda. Navrhla jsem opět úplně jednoduchá opatření, která se do jisté míry dějou, ale právě nedějou se systémově. To je propagace zápisů dětí do mateřských škol, spojit se v tu chvíli před zápisem a spolupracovat s odborem školství, s jejich terénními pracovníky, s pracovníky neziskových organizací. Vím, že tyto informace jsou šířeny směrem k dětem, ale ještě tuto spolupráci posílit. Dále potom jsem navrhovala doprovod rodičů k zápisům do mateřských škol v případech, kdy je zjevné, že rodič tuto asistenci žádá a opravdu mu může být prospěšná a může být prospěšná dětem, zvýšily se tak pravděpodobnost, že ty děti do mateřské školy chodit budou. A důležitá jsou také různá adaptační opatření, jak zde byly už zmiňované adaptační dny, které se nám osvědčily. V Chomutově máme navázanou dobrou spolupráci jednou s mateřskou školkou, děti tam jednou za 14 dní z našeho klubu dochází. Myslím si, že ta spolupráce je dobrá a právě otvírá dětem možnosti dále se posouvat blíž k mateřským školám, protože naší prioritou je, aby děti chodily do mateřské školy a ne do našeho klubu. Dalším doporučením je fundraising a projektové opatření, teda projektové poradenství pro školy, a to jak školy základní, tak mateřské. Navrhovala jsem alespoň jeden celý úvazek pro částečně rozdělený pro odbor školství a pro odbor sociálních věcí. Byl by to vlastně odborník, který by byl k dispozici školám, podpořil je v tom, aby se účastnili vlastně projektových výzev, mohl zjišťovat jejich potřeby, aby školy měly pocit, že se opravdu o ně zřizovatel zajímá,
a chce jim být nápomocen, aby vytvořil jakousi mapu potřeb a mapu případných projektů pro tyto školy a mohli je včas využít. Toto poradenství mělo být potom otevřené i školským zařízením, případně neziskovým organizacím, samozřejmě závislosti na kapacitě, protože v současné době v Chomutově se projekty zabývá zejména úsek dotací a ten má momentálně v stabilním týmu 5 projektových manažerů, jednu finanční manažerku a jednu asistentku a jsou opravdu vytíženi. Dodatečné vzdělávací příležitosti, to jsou vlastně takové doplňkové doporučení. Ty dodatečné vzdělávací příležitosti v Chomutově jsou, nezaměřila jsem se pouze na vzdělávání, ale na také volnočasové aktivity pro děti předškolního věku. Takže jde vlastně o to, aby se k rodičům dostaly opravdu informace o tom, jaké možnosti v Chomutově, kromě mateřských školek jsou, aby byly informováni o jejich kapacitě, o tom, jestli jsou poskytovány zdarma a o tom vlastně, na co se konkrétně zaměřují. Navrhovala jsem opět jednoduché řešení, aby odbor školství v určitém časovém intervalu informoval odborníky, jako jsou střediska výchovné péče, pedagogicko-psychologické poradny, o tom, jaký stav v Chomutově momentálně je a tyto šířily vlastně dál k rodičům. A závěrem jsem vám zde připravila vyňatek z předmluvy našeho zastupitele, který byl tak hodný a napsal nám předmluvu k našemu katalogu doporučení pro předškolní vzdělávání a myslím si, že to bude takovou hezkou tečkou na závěr. Děkuji za pozornost.